třeba, nevím, jsou vám položené otázky, tak třeba co vnímáte a vy vlastně říkáte, co vnímáte. Tam je to, že na té židličce se vlastně otevřete a propojí se to vědomí, čili tam je jako jedno vědomí, ale je to uvolnění vaše. Pokud nejste uvolněni na židličce, tak se nevstupuje do vaší bubliny. Byla by to manipulace. Ale jakmile se otevřete, tak je to jedno jediné vědomí, takže samozřejmě tam, když je to jedno vědomí, tak co tam, že? Takže samozřejmě jsou tam vnímané zabarvení vlastně těch programů, ale je to úplně jedno, jako s tím se vůbec nic nedělá. To ne, že s tím někdo něco dělá, to je jenom vnímané, ale to je vnímané. To ne, že když je poznána pravda, že tam nic není vnímané, tam je naprosto všechno vnímané, ale není tam nikdo, koho se to dotýká. To je ten rozdíl. To je ten rozdíl. Když voláte do chaloupky, tak vy se otvíráte, jinak byste nevolali do chaloupky, no tak tam taky je věděno, samozřejmě. Ale nic se nikoho nedotýká.